Kdo se někdy nesetkal s nějakou minihrou pro páčení zámků, které se říká lockpicking? Dnes už takovou minihru má každá druhá větší hra. Některé jsou otravné a ostatní dokážou být docela i zábava. Mé jméno je Nerd Adam a dneska se společně podíváme na TOP 10 nejlepších miniher na otvírání zámků. Ještě než video začne, budu rád, pokud hodíte follow na Instagram Nerd Adam, kde se o novém videu dozvíte jako první. Po případě se staňte členem profesionálem a vaše jméno se ukáže na konci každého videa. A teď už si užijte video. Fallout New Vegas. Moderní hry od Bethesdy z velké části využívají systém odemykání zámků, které mnoho lidí zná dodnes. Jedním z takových titulů, který tuto minihru využívá skvěle, je Fallout New Vegas. Tento titul je mnohými chválen jako jedno z nejlepších moderních RPG všech dob a jeho lockpicking představuje jednoduchý, ale skvělý způsob, jak se více ponořit do hry. Nejprve hráč potřebuje určitou úroveň pro páčení zámků, než se vůbec může pokusit otevřít dveře nebo truhly. Minihra může být celkem náročná, aniž by byla příliš frustrující. Wolfenstein The New Order. Hlavní postava občas narazí na dveře, na které, když nestačí výbušnina, může je dokonce vypáčit. Reboot legendární FPS série nabízí celkem jednoduchou minihru, ve které je vaším úkolem umístit řadu zámků před zelenou šipku. Obecně je tato minihra zábavná a bezbolestná, i když někdy může trochu zpomalit tempo hry. Pak je zde ještě otvírací minihra s dráty, které musíte pouze propojit. Blaskovič je prostě všestranný muž. The Elder Scrolls 4 Oblivion. Po úžasném Morrowindu se na naše počítače dostal nový Oblivion, který se stal obrovským úspěchem. Hra obsahuje vylepšenou grafiku, skvělý příběh, hromadu vedlejších úkolů a průměrný kombat. Dokonce i něco tak jednoduchého jako páčení zámků zde bylo vylepšeno. Vaším úkolem bude zatlačit a zamykat stavítka do zámku s maximální přesností. Po určitém počtu pokusů se můžou pak klíče rozbít, pokud tedy nemáte skeleton key. Tlačítko automatický pokus otevře zámek za vás, ale bude vás to stát hromadu pak klíčů. Dokonce mají stavítka různé zvuky, takže se zámek dá otevřít i po slepu. Bully. Hlavní postava Jimmy je donucen docházet na novou školu, plnou šikanátorů a učitelů. Ve hře můžete získat plno bizarních zbraní a některé z nich potřebují munici. Ta se dá získat dokonce ze skříněk vašich spolužáků. V tu chvíli přichází na řadu lockpicking minihra. Vaším úkolem bude točit zámkem ve směru, který určují zelené šipky. Nejlepší taktikou je zkrátka rychle pohybovat myší doprava doleva a čekat, než se zámek otevře. Jen si musíte dát pozor, ať vás u toho nechytne nějaký učitel. Gothic. Jedná se o nejvíce podceňovaný titul v tomhle seznamu. I když je hra trochu zastaralá, tak je zároveň naprosto pohlcující. Atmosféra by se dala krájet a prozkoumávání světa je opravdu radost. Během toho můžete narazit na různé truhly, které skrývají nějakou dobrotu. Samotné odemykání bylo poměrně jednoduché a pohlcující. Hráč musí poslouchat zvuky truhlice a podle toho mačkat klávesy. Když se vám podařilo truhlu otevřít, bylo to vždy uspokojivé, i když odměna nemusela být zrovna nejlepší. Mafie 2. Hlavní postava Vito Scaletta se dostává do Empire Bay, kde mu kamarád Joe ukáže kouzlo zlodějského řemesla. Ve hře nebudete páčit pouze zámky obyčejných dveří, ale dokonce i aut. Minihra spočívá v tom, že musíte všechny západky zacvaknout na správném místě. Jednoduchá auta mají západky 2 a ty složitější dokonce 6.
Minihra je udělaná naprosto dokonale. Nezdržuje tempo hry a zároveň vám dává skvělý pocit, kdy se vám to rychle podaří. Opravdu se pak cítíte jako skutečný zloděj aut. Ještě než budem pokračovat, nezapomeňte dát odběr a zapnout si u zvonečku všechna upozornění, aby vám neuniklo ani jediné video. Dust. Dokonce i hra plná furíků obsahuje páčení zámků. Jedná se celkem o klasické skákací RPG, ve kterém je vaším úkolem najít svou pravou identitu. Lockpicking je zde docela hezky provedený a rozhodně není otravný jako v jiných hrách. Vaším úkolem bude mačkat tlačítka na ovladači v pořadí, ve kterém je hra ukáže. Vše je hezky animované a každé kliknutí přehraje cinkavý zvuk. Je to rychlý způsob otevírání zámků, který neníčí rychlou hratelnost tohoto titulu. Thief. Hlavní postava Gareth obývá město The City, ve kterém se živí jako zloděj. Vaším úkolem tak bude krást různé předměty, od zlatých svícnů až po náhrdelníky. Ty se můžou schovávat občas v nějakém sejfu nebo za zavřenými dveřmi. Proto přichází na řadu minihra, ve které musíte vypáčit zámek. Pohybem myši musíte najít správné místo pro každé ze stavítek a klávesou E stavítko zasunete. Je to jednoduchá minihra, která dokáže zvýšit úroveň napětí, které je nedílnou součástí zlodějského povolání. BioShock Infinite – Burial at Sea. Pozor, obsahuje spoilery. Elizabeth je hlavní hrdinkou druhého DLC pro BioShock Infinite, ve kterém zkoumá Rapture během jeho pádu. Kdo hrál základní hru, ví, že Elizabeth otvírala zámky a hlavní postava se díky tomu nemusela vůbec namáhat. Zde je to úplně jinak, takže se opět vrací na řadu lockpicking minihra. Hráč musí trefit neutrální západku, která dveře otevře. Zároveň se musí vyhnout červeným, které spustí alarm. Pokud se vám podaří trefit modrou, získáte ještě bonusový Noisemaker Bolt. Minihra je nejen jednoduchá, ale taky nostalgická, protože BioShock 2 měl podobnou mechaniku. Kingdom Come Deliverance. Páčení zámků v české RPG hře od koho jiného než Daniela Vávry může být buď skvělá věc nebo největší peklo. Pokud hru hrajete na ovladači, doporučuji rovnou minihru vzdát. Nejdříve musíte najít truhlu nebo dveře a zmáčknout klávesu E. Před vámi se objeví kruh a v něm můžete pohybovat malým kroužkem s kuličkou uprostřed. Tu musíte položit na správné místo, aby změnila barvu na zlatou. Následně musíte klávesou D rozpohybovat celý kruh a tečku držet na stejném bodě. Poprvé to může být peklo, ale později to bude procházka růžovou zahradou. Asi to prostě někdo dobře udělal. Pokud nejsi Red Pill, můžeš zapnout zjednodušenou verzi. Tak tohle je pro dnešní epizodu všechno. Znáš nějakou dobrou minihru pro otvírání zámků? Znal si nějakou ze seznamu? A děkuji všem členům.